Dobrý den, vážení diváci. Televize Slovácko má pro vás další krajské fórum a naším hostem dnes bude radní Zlínského kraje Jaroslav Kučera. Dobrý den, pane radní. Dobrý den. Pane radní, členem nejvyššího vedení Zlínského kraje jste se stal zhruba před půl rokem. To už je čas, kdy se dá bilancovat. Máte na starosti oblast dopravy, takže jak jste spokojen s tím, co se za tu dobu podařilo, co se třeba i nepovedlo a jaké jsou další možnosti? Tak předně bych chtěl říci, že mě těch 6 měsíců uteklo jako voda a já sám jsem považoval za prvořadou záležitost seznámit se s personálním obsazením našeho odboru dopravy a silničního hospodářství, příspěvkové organizace ředitelství silnic Zlínského kraje, ale také společnosti, ať je to koordinátor veřejné dopravy, který má důležitou funkci v obslužnosti našeho území, tak i jednotlivých správ a údržby silnic v okresech, které zase mají tu důležitou funkci na těch našich krajských silnicích. Mohu říct, že jsem byl spokojen s obsazením personálním, jsou tady schopní pracovníci, dobří manažeři a nastavili jsme si pravidla spolupráce tak, že funguje, možná na některé věci mám jiný úhel pohledu, ale to je věc, která se postupně krystalizuje a věci řešíme. Takže to byla ta první podstatná věc. Druhá věc byla samozřejmě otázka důkladnějšího seznámení se s koncepčními materiály Zlínského kraje, zejména v oblasti dopravy. Mám teď na mysli generál dopravy Zlínského kraje, kde ty priority jsou nastaveny dlouhodobě. Určitě ani já, ani současná koalice nemíní na těchto prioritách nic změnit. Musí být stabilní i ve vztahu k financování, ať je to na celostátní úrovni nebo z evropských peněz. Nebudu vyjmenovat všechny tyto priority, ale v oblasti silnic je to jednoznačně R49, která je otázka Hulín, Frýnštát, Lípa v první fázi a dále potom směr Vizovice a slovenské hranice. Tato cesta, ta komunikace by měla se stát v nejkratší době po schválení Evropskou komisí zařazená a měla by se stát tou sítí, která by zařazena do network TEN-T evropských sítí, čili má tu nadnárodní prioritu. Pokud se týká těch národních priorit, tak R55 od Otrokovic počínaje směrem dál na Pajedla, Babice, Staré Město, Moravský Písek, to je také důležitá komunikace, které dáváme tu národní prioritu číslo 1. Mohl bych hovořit i o dalších komunikacích, ale chci říct ještě jednu takovou věc, že se svým nástupem a zkušenostma především z toho Valašsko-Meziříčka, Rožnovska, jsem začal dávat trošku větší důraz na to, aby ten severovýchod našeho Zlínského kraje byl více preferován ve smyslu napojení na dálniční síť. Víme, že dneska Kroměříž, Uherské Hradiště, Zlín je relativně slušně napojen, ale bohužel celá ta lokalita a zejména teda i kritické názory podnikatelů s ohledem na dostupnost mě nutí k tomu, abychom tady právě této lokalitě a napojení na dálniční síť, to znamená trase Valašské Meziříčí Palačov, dávali větší důraz, větší prioritu v oblasti silničních sítí. Takže to je taková ta druhá věc, kterou máme nastavenou a pokud se týká možná, nechci říct neúspěchu, ale to, co mě mrzí, je to, že bohužel nejsem schopen vyhovět řadě požadavků obcí a starostů o dotace na jejich místní komunikace, na jejich autobusová nástupiště a podobně, protože rozpočet Zlínského kraje je skutečně napjatý, je to věc kompromisu, možné dohody a ty zdroje pro tyto obce se prostě nevyskytují. Takže já doufám, že se nestanu nějakým nepřítelem občanů a starostů těch obcí, kterým jsem nevyhověl, ale prosím o shovívavost, protože víte, jak například dlouhá byla letošní zima, kolik to stálo peněz, jak hledáme zdroje a musíme se prioritně starat o ten majetek, který je ve vlastnictví Zlínského kraje. Pane radní, a máte pro nás nějaké aktuální novinky z oblasti dopravy? Tak aktuální novinky, co teď řešíme, když jsem z těch operativních věcí vzpomněl například otázku dlouhé zimy, tak ještě stále řešíme a budeme řešit. Doufejme, že to stihneme do konce
června letošního roku už definitivně provést ty nezbytné opravy, které byly důsledkem té, řekněme, nepříznivé zimy, tak, aby byly komunikace sjízdné. Nebude to zase jednoduché, v řadě případů bychom radši šli na plošné opravy. Bohužel zdroje na opravy nejsou větší, jak v loňském roce, přitom zima způsobila větší škody, proto jsme nuceni dále pokračovat v těch lokálních výsprávkách, což samozřejmě nikoho z nás netěší, ale je to jeden z důvodů, jak vůbec najít ten princip a potřebu, jak dát komunikace aspoň do sjízdného stavu. Takže to je jedna taková věc. Druhá věc, spíš trošku neoperativního, ale důležitého charakteru, je to, že se připravujeme teď v velice krátké době na jednání s ministerstvem dopravy, s ředitelstvím silnic a dálnic, ohledem na to, že se připravuje rozpočet na rok 2014, a rádi bychom, aby v tomto rozpočtu byly zařazeny ty priority Zlínského kraje, které považujeme za žádoucí zahájit jejich stavbu, pokračovat v té stavbě už zahájených některých věcí nebo urychlit jejich přípravu. No a z takových posledních věcí, na kterých se teď intenzivně pracuje, je otázka regionálních operačních programů v oblasti dopravy, kde se připravují projekty, zhruba 15 projektů pro rekonstrukci a modernizaci zejména silnic druhé třídy. Námatku bych mohl vzpomnět například Velké Karlovice a nebo některé další úseky v Karlovickém údolí, jak se tomu říká, ale také úseky Rokytnice, Jestřabí, Pohořelice, Oldřichovice, Nivnice, Dolní Němčí, ale taky silnice třetí třídy, která vede ze Zlína přes Štípu do Lešné, kde víme, že frekventované z návštěvníků zoologické zahrady vyžaduje taky, aby ty komunikace byly ve slušném stavu. To jsou takové základní věci v té oblasti, co se teď v současné době řeší. Ano, tak to byly velmi zajímavé informace z dopravy a radní Zlínského kraje Jaroslav Kučera. Já vám děkuji za to, že jste se zúčastnil krajského fóra, pane radní, a vám diváci děkuji za pozornost. Děkuji za pozvání a mějte se hezky, naschledanou.